Reprezentační ples základní umělecké školy Josefa Bohuslava Ferstra udělal většině definitivní tečku za letošní plesovou sezónou. Parket roztančili všechny věkové kategorie. Letos už v pořadí třetí ročník plesu se uskutečnil pod taktovkou místní Zušky, kterou navštěvuje téměř 800 žáků. Užívám si to skvěle, teď už jo, protože teď už to všechno běží. Náročný to je, je to na přípravu, ale všichni naši učitelé, kteří vedou ty kapely, tak jsou skvělí, připravili to báječně, takže teď už se jenom budeme bavit. Na plese zahrály kapely žáků jičínské Zušky. Jeviště například ovládly Impress, Nějak tak, After Past, Brass Band Shape a Bubeňouři. A jaká je škola pohledem jejich žáků? Podporuje ty muzikanty, dává jim ty příležitosti hrát na veřejnosti a někam je dostat, jako, takže určitě super. Krásných 11 let a začínal jsem na klasickou kytaru a pak jsem pokračoval na elektrickou kytaru plus ještě literárně dramatický obor a muzikálový herectví. Součástí slavnostního večera byla i módní přehlídka salonu Diamond. Na jevišti se představila nejmladší kapela v republice. Jaký mají kluci nesplněný sen? Je to strašně super, protože já jsem si strašně dlouho přál kapelu a hledali jsme s paní učitelkou na klavír strašně dlouho kapelu a dopadlo to, no. Už jsme se s klukama řekli, že chceme vyprodat tu arénu. Doufám, že přitom bude ještě náš pan učitel, který nás ten trénuje. V Žabkách chceme vyprodat tu arénu. Takže snad tam budete taky. Já tomu věřím, že on to dokáže, protože když jsme měli první ples, tak to byl ještě zase o 3 roky mladší a už to byl showman, který dokázal roztleskat sál. Podle ředitelky Komárkové se tento ročník povedl ze všech nejvíce a už teď probíhají přípravy na ten příští. Patrik Jandejsek, Televize V1.